Ahoj, vítejte u třetí a poslední části krimi příběhu o Lacey a Scottovi Peterson. Jak jsem řekla, toto je třetí video na toto téma, takže předtím, než se na něj podíváte, určitě zhlédněte i ta první dvě. Odkazy pro vás budou v popisku videa. Druhou část jsme ukončili povídáním o tom, jak se našla těla Lacey a jejího syna a nastínili jsme si, že zrovna v tu dobu se Scott nejspíš rozhodl utéct do Mexika, Přičemž ho policisté zatkli. Bylo to v době, kdy se ještě nevědělo, zda ostatky nalezené na břehu San Franciského zálivu skutečně patří jeho zmizelé ženě a synovi. Proto se mnozí diví, že se Scott již tak brzo vydal na možný útěk. Samozřejmě by to dávalo smysl, pokud by věděl, co se těhotné Lejsi stalo, protože by věděl i to, kam sám těla ukryl ale nikdy nebylo dokázáno, že Scott skutečně chtěl utéct za hranice. Každopádně teď si o tom řekneme, ukážeme si, co všechno si vezl v autě a můžete si udělat vlastní obrázek o tom, jestli prchal před spravedlností nebo jen chtěl jet na golf a přitom utíkal před domělými médií. Právě po této jeho divné a chaotické jízdě byl zatčen. Stalo se to 18. dubna 2003 a připomínám, že těla se našla 13. a 14. dubna roku 2003. Na konci druhé části jsem omylem omluvila o květnu a vůbec si nechápu, jak to. Teď, když toto video nahrávám, tak ta druhá část ještě ani není online na YouTube, ale i tak už to nemůžu změnit, bohužel. Takže se za tu chybu moc omlouvám. Byl to duben. Ale vlastně i na začátku videa jsem říkala, že to je duben, ale potom jsem to nějak spletla. Takže tak. Pojďme tedy na skotovo zatčení. Policisté Skota zadrželi na dálnici potom, co ho pět hodin sledovali, jak se jim snaží ujet. Scott jel velmi rychle a neustále předjížděl jiná vozidla nebo zastavoval na kraji dálnice. Policisté se ho rozhodli zadržet hlavně proto, protože se nacházel blízko mexických hranic a protože se báli, že způsobí dopravní nehodu. Ihned jak policisté zapnuli majáčky, Scott vůz zastavil a spolupracoval. V jeho voze se našli velmi Velmi zvláštní věci. Například skoro 15 000 dolarů v hotovosti, průkaz totožnosti Scottova bratra, čtyři mobilní telefony, vybavení na kempování a nějaké další vybavení na přežití v přírodě. A tomu se chci chvilku věnovat. Většinou se dočtete jen toto. Jen to, že se jednalo o vybavení, nastanování nebo kempování. Ale já bych chtěla blíže rozvést, co přesně to bylo za věci. Pokud se bavíme pouze o těchto věcech na kempování, na přežití v přírodě, tak šlo o nové věci. Nově zakoupené věci v hodnotě kolem 350 dolarů. Jednalo se o velký stan, lano a horolezecké náčiní, houpací síť, spacák, kempingovou židli, grill, outdoorové nádobí, outdoorový přenosný plynový vařič, sušené a konzervované jídlo, ziplock sáčky, pracovní rukavice, kožené rukavice, velký turistický batoh, kompas, knihu map Kalifornie, knihu map oblasti Velkého kalifornského údolí a přiléhajících měst, lepící pásku, filtrační láhev na sladkou vodu, šlo tedy o takovou tu filtrační láhev, díky které můžete pít vodu z řeky, dále měl Scott v autě lopatu a rybářskou udici, šnorchl, malou sekirku, dalekohled, nůžky, multitool od značky Leatherman, jde o takové ty multifunkční nože a nástroje a Scott měl multifunkční nástroje. Podobný tool můžete vidět na obrázku. Dále sebou vezl sprej na ochranu věcí před vodou, jde o impregnační sprej, který se dal použít na oblečení boty, ale třeba i na ten stan. No pojďme na další obsah vozu. Dále Scott v autě vezl tašky plné toaletních potřeb a hned několik různých outfitů. Od společenského oblečení až po spodní prádlo. A to jistě mohl mít zabalené, pokud odjel z Modesta k příbuzným do San Diego. Možná by to vysvětlovalo i těch šest párů bod, které si vezl. Um, ale já jsem žena a musím říct, že bych si asi tolik bod rozhodně nevzala. A jedním z párů, byly takové ty klasické turistické boty. A když si to spojíte s těmi ostatními věcmi, co si vezl, tak nevím, co dodat. Mezi věcmi se dále našlo i dost platebních karet. Jak jsem uvedla, Scott měl v autě průkaz totožnosti svého nevlastního bratra Johna, ale vezl si také různé kreditní karty. Některé patřily jemu, ale některé byly i jeho sestry Anne a matky Jackie. Dále policisté v autě našli 200 prášků na spaní a také 12 tablet Viagry. Scottův firemní notebook, asi tři dětské knížky, jednalo se o jednu a tu samou knihu, tedy o stejný titul. Netuším, proč Scott měl ty knihy tři. Potom měl v autě i 15 plagátů, které informovali o lejsině zmizení a o odměně za informace vedoucí k jejímu nalezení. Tyto plagáty měl Scott vyvěsit, ale ještě v dubnu 2003 je měl ve svém autě. Dále měl v autě sušenky, doutníky, ořezávač na doutníky, dva nože, jednu skládací pilku a jednu střelnou zbraň. Fotografii, na které je Scott společně s Lacey, mapy a také měl u sebe mapu oblasti, ve které se nacházelo pracoviště Amber Fry. Někde se udává, že tam měl mapu místa okolí, kde žila, což je možná totožné s místem jejího pracoviště. K těm nožům bych chtěla říct, že Scott uvedl, že mu jeden z nožů nepatřil, že byl ve voze už když ho kupoval, zůstal tam po předchozím majiteli. Toto bylo nakonec potvrzeno. Každopádně mně osobně nepřijde, že by to jeho situaci mělo nějak zlehčit nebo že by mu tato informace měla nějak pomoci. Pořád tam měl kupu ostatních podezřelých věcí, například tu střelnou zbraň. No, myslím, že jsem na nic nezapomněla. Samozřejmě vám tu nebudu vyjmenovávat, kolik ponožek si vezl, ale to nejhlavnější máme z cesty. Snad tyto informace oceníte, protože když se řekne vybavení na stanování, nevím, jestli si někdo vybaví i potapěčskou masku šnorchl a lopatu. I přes veškerý obsah svého vozu Scott trval na tom, že neměl v úmysl prchnout za hranice. Prý se v San Diego pohyboval proto, protože tam přebýval u příbuzných a toho dne chtěl prostě jen jet na golf společně se svojí rodinou. Ano, chtěl jet na golfové hřiště vzdálené necelou hodinu od mexických hranic. Po cestě si však Scott všiml, že ho někdo sleduje, a myslel si, že jde o novináře, a tak se je snažil setřást, protože nechtěl, aby ho vyfotili, jak si s rodinou užívá krásného dne na golfovém hřišti. Pár dní potom, co se našla těla, která nejspíše patří Lacey a Conrovi. Scott uvedl, že se domníval, že by takové fotky vypadaly hodně špatně, že by novináři psali, že se Scott baví a nezajímá ho, kde je jeho zmizela těhotná žena. 18. dubna byl mimochodem velký pátek, takže Skotová rodina uvedla, že si prostě jen chtěli udělat hezký společný den. Měli se setkat na golfovém hřiště s názvem Torrey Pines v La Hoya. Jde o místo kousek od Mexika. Scott tvrdí, že u sebe měl průkaz totožnosti svého bratra kvůli tomu, že mu to řekl jeho otec, protože pokud by šli hrát golf na tomto hřišti, získali by slevu, pokud by byli považováni za místního, tedy za někoho, kdo žije v San Diego. A John tam žil a svůj průkaz prý Scottovi kvůli tomu golfu půjčil. Dále Scott tvrdí, že nechtěl utéct do Mexika, ale řídil tak nebezpečně jenom proto, protože chtěl se třást někoho, koho měl za novináře. Je doloženo, že Scott zatelefonoval svému nevlastnímu bratrovi Joavi a řekl mu, že na golf nejspíše nedorazí, protože ho sledují novináři. Mnozí se ale domnívají, že Scott volal, že nedorazí, protože chtěl mít výmluvu v případě, že ho policisté dostihnou. A také možná prostě jen nechtěl, aby se po něm rodina zháněla, zrovna když je na útěku. Možná jim chtěl říct, že nepřijede. Potom by odjel do Mexika a až by mohl, kontaktoval by je jedním z těch čtyř telefonů, které si zbalil a namluvil by jim cokoliv by jen chtěl. A nebo mu rodiče s útěkem chtěli pomoct. K tomu bych se docela přiklonila já, protože jeho rodiče mu pomáhali úplně se vším. Lee policistům tvrdil, že se skutečně měl se Scottem potkat na golfovém hřišti. Čeký i hned následující den po zmizení Lacey poprosila Anne, tedy Scottovu nevlastní sestru, aby se vydala do přístavu Berkeley, poptat se, zda tam někdo skota 24. prosince 2002 neviděl. Jackie se prostě více zajímala o alibi svého syna, než o nalezení své snachy a vnoučete. A ano, možná prostě jen chtěla chránit svého syna. Ale jak Jackie, tak Lí později omlouvali Scottovu nevěru, místo toho, aby řekli, jo je to strašné a odsuzujeme to ale to přece neznamená, že je vrah. Tak místo tohoto říkali, že je to normální, že je to něco, co dělá většina mužů. A když se reportérka z kotových rodičů zeptala, jestli je to jako normální, i když je partnerka těhotná, tak Jackie a Lee oba odpověděli, že v tom období je to vlastně nejčastější. Takže jo, je to normální. Lee prohlásil, že na tom poměru je jistě vůbec se nezáleželo o nic nešlo. Nešlo prostě o nic strašného. Ani jeden z nich to nijak neodsoudil. Škoda, že předtím neslyšeli telefonáty svého syna s Ember. No. Zastávali se ho a snažili se ho z toho vykřesat, tak jako vždycky, když měl problém. Připomíná mi to případ Casey Anthony, které též prošlo úplně všechno. Dále víme, že měl Scott u sebe i různé kreditní karty, některé patřily jeho matce Jackie a jedna jeho nevlastní sestře N. A to jsou lidé, kteří se dlouho Scottovi snažili pomáhat. Jeho sestra o jeho propuštění bojuje doteď. No a Scottovu verzi o neútěku měl potvrdit i fakt, že v uplynulých měsících v Mexiku byl, ale nezůstal tam. 3. až 7. února 2003 pobýval v mexickém městě Guadalajara a byl tam poslan na pracovní cestu. Takže z toho jakoby vyplývá, že pokud neutekl předtím, proč by měl teď? Každopádně v únoru ještě nebyly nalezeny ostatky Lacey a Kánra kousek od místa, kde Scott 24. prosince 2002 rybařil. Scott měl vysvětlení i pro velký obnos hotovosti, která se u něj v autě našla. Prý šlo o peníze na auto, které mu dala jeho matka. Scott totiž řídil velmi zvláštní nový vůz. Šlo o toto červené auto. O červený Mercedes-Benz. Do té doby Scott údajně neustále potřeboval auto vhodné na práci a tím tento Mercedes rozhodně nebyl. Takže proč si ho kupoval? Možná proto, že by nikdo nečekal, že zrovna on bude tento vůz řídit. Každopádně bych vám teď ráda přiblížila ten původ peněz a celou tu divnou podezřelou koupi toho Mercedesu. Skotová matka Jackie u soudu tvrdila, že 10 000 dolarů v hotovosti, které se našly v autě, dala Skotovi ona sama. A to z toho důvodu, že mu je slíbila za jeho staré auto, které si měl od Skota převzít jeho bratr, který by převzal vlastně i splácení toho auta, protože ještě nebylo plně splacené. Jednalo se o to poměrně nové auto, které si Scott koupil, když prodal to lejsinino. Jackie se nabídla, že Scottovi dá peníze za to, co už splatil a pomůže tak Johnovi. Šla do banky ty peníze vybrat a prý měla více bankovních účtů. Nějaký, který používá běžně a potom další, který skoro vůbec nepoužívá a dále měla i jeden, který byl veden i na Scotta a na Lacey. No a tak šla Jackie do banky s tím, že se vybere peníze ze svého účtu. Toho, který vůbec nepoužívá. A protože ten účet nepoužívá, nepamatovala si číslo účtu a tak pracovníkovi nadiktovala své číslo sociálního zabezpečení. Díky tomu pracovníkovi banky vyjel účet a vydal jí peníze. Stalo se ale to, že mu vyjel účet Lacey a Scotta, na který Jackie v podstatě už jakoby neměla mít přístup. Scott ten účet založil několik let předtím, společně s Jackie a po svatbě mezi spolumajitele účtu nechal zapsat i Lacey a Jackie zapomněl odstranit. Všichni prý jak si zapomněli, že je tam Jackie stále uvedena. No, Jackie tedy tyto peníze vybrala a Scottovi z toho dala 8 tisíc dolarů. Vybrala 10 tisíc dolarů a jemu dala 8. On později zjistil, že jeho matka vybrala peníze z jeho účtu. Zavolali a chtěl vědět, co se stalo, proč z jeho účtu vybrala 10 tisíc dolarů. No takže se přišla na to, že prvně Jackie Scottovi dala v podstatě jeho peníze a proto později musela znovu jít a vybrat 10 tisíc ze svého účtu, který používá běžně a peníze mu jakoby vrátit. Takže toto prý mělo vysvětlovat, proč u sebe Scott měl 15 tisíc dolarů v hotovosti. Protože Scott od své matky prvně dostal 8 tisíc dolarů za auto, které přidal svému bratrovi. Z těch 8 tisíc vzal 3600 dolarů a použil je na koupy toho nového červeného Mercedesu. Zbyly mu 4400 dolarů. A následně se dozvěděl, že to vlastně zaplatil ze svého, a tak mu matka vrátila 10 000 dolarů, které si předtím vybrala z jeho účtu. Z účtu, který Scott sdílel i s Lacey. Doufám, že se chápeme, je to trošku složitější, takže si to možná raději přehrajte víckrát, pokud je to potřeba. Mně by to též dělalo problém to celé pochopit, takže to naprosto chápu. No, toto celé dává smysl, klidně to tak být mohlo. Scott tvrdí, že mu matka ty peníze dala 17. dubna 2003 večer, a tak si je nemohl uložit na účet a toho 18. dubna byl, jak jsme si již řekli, velký pátek. Takže byl svátek a to měli všude zavřeno. Takže byl nucen ty peníze vést v autě. Mnozí se domnívají, že to takhle nebylo. Že to takhle, jakože to není úplně pravda. Že Scott po své matce přímo chtěl, aby vybrala peníze z toho jejich společného účtu. Protože kdyby je vybral on, mohlo by to vypadat špatně. Mohlo by to vypadat že chce utéct a některým lidem by se možná nelíbilo, že vybírá velký obnos z účtu, do kterého vkládala peníze i Lacey. Jeho matka mu prostě chtěla pomoct za každých okolností a podle mnohých by mu pomáhala, i pokud by věděla, že Lacey zabil. Dost zajímavé je totiž i to, co vypovídají hned dva různí lidé, od kterých si chtěl Scott koupit auto. Od jednoho z těchto lidí si vlastně ten Mercedes nakonec opravdu vzal ale nejdříve si chtěl koupit kabriolet Saab. 11. dubna 2003 se šel na toto auto i podívat, ale prodávající jej nakonec prodal někomu jinému. Tento prodávající se dostavil k soudu jako svědek a uvedl, že Scott do kupní smlouvy napsal jméno Jacqueline Peterson. 12. dubna 2003 Scott zajel za jiným prodejcem, můžeme jménem Michael Griffin, ten prodával onen Mercedes. Griffin u soudu uvedl, že mu Scott zaplatil 3600 dolarů ve 100 dolarových bankovkách. Všiml si také, že na smlouvu napsali jméno Jacqueline. Griffin řekl, když jsem viděl jméno Jacqueline, řekl jsem, kupujete to pro svou manželku? A on mi odpověděl, ne, to je moje jméno. Následně se prý Griffin Scotta zeptal, jestli pochází z Francie a on mu na to odpověděl, že ne, že se jedná o situaci jako v písni Boy Named Sue, a že si nechává říkat Jack. Určitě vás zajímá, o čem ta píseň je. Mě to zajímalo také, takže jsem to pro nás vyhledala. Jde o píseň od Johnnyho Keše. Pojednává o chlapci, který vyrůstá naštvaný na svého otce nejen proto, že opustil svou rodinu, ale také proto, že mu dali jméno Sů. Když chlapec vyroste, potká svého otce v baru a popere se s ním. A poté mu otec vysvětlí, že mu dali jméno Sů aby se ujistil, že z něj vyroste drsňák. A to chlapec prý chápe. No, um, o tom ta píseň je, takže Scott Griffinovi vyloženě tvrdil, že se jmenuje Jacqueline. Přitom to auto kupoval na jméno své matky. A to je podvod. A to je podezřelé. Samozřejmě, že Scott by to vysvětlil tak, že nechtěl, aby to vypadalo divně. Ale kdo by řešil, že si koupil auto na své jméno? Asi by to bylo divné, protože toto auto nemohl využít k práci. Ale prostě opravdu to vypadá, že chtěl to auto utajit. A proto si ho koupil na jméno své matky. To auto jel navíc koupit obarvený. Scott si v tom období krátce před začením obarvil jak vlasy, tak fousy na blond. Když oba prodávající předstoupili před soudem, byla jim položena otázka, Jestli Scott vypadal nějak jinak a oba svědci uvedli, že měl trochu jiné vlasy a měl blond bratku. Když policisté Scotta zatkli, vypadal takto, měl opravdu světlé vlasy i fousy a u soudu potom vypadal takto. No a předtím měl prostě hnědé nebo prostě tmavé vlasy a nenechával si narůst fousy. Takže policisté věří tomu, že se Scott snažil změnit co nejvíce k nepoznání, aby mu mohl uniknout. On ale opět vymyslel odůvodnění. Tvrdí, že se mu vlasy i vousy zesvětlili chlorem, protože v té době chodil velmi často plavat. To je však ale podle mnohých hloupost. Ano, chlor může zesvětlit vlasy, ale údajně ne tak rapidně za tak krátkou dobu. No, co tedy chtěl Scott s tím autem a všemi těmi věcmi dělat? Chtěl opravdu jen unikat novinářům a to je všechno. Já si to třeba nemyslím, proč by potřeboval tolik divných věcí? Řekl přece, že přebývá v San Diego u příbuzných, takže nebylo potřeba, aby spal pod stanem nebo v houpací síti a aby jedl z konzerv, které by si ohříval venku nad ohněm. A hlavně si koupil i tu filtrovací láhev na vodu. No a proč měl Viagru? To je záhodu opravdu všem. Dělat si za takových okolností starosti o tyto potřeby, to je fakt něco. To mnoha lidem vůbec nejde do hlavy. No, celé je to podezřelé, působí to, jako by Scott opravdu chtěl prchnout do Mexika. A pokud jste si všimli, tak Scott ve svém autě vezl desítky věcí při cestě na golf, ale zapomněl na své speciální boty na golf a také na své hole. Ty v autě neměl. A přitom jel na golf. To značí mnohé. No a potom je tu ještě jedna věc, která mm, mě napadla. Scott si v tom autě vezl i ty mapy a měl vytisknutou i mapu okolí bydliště své milenky Amber Fry. Mě zajímá proč. Napadla mě zajímavá spojitost. Dříve v příběhu jsem uvedla, že Scott dal Amber k narozeninám CDčko. Jde o ten incident, kdy jí ty dárky ukryl do keře. To album neslo název Uteč se mnou nebo odejdi se mnou, pojď se mnou pryč. Prostě něco v tom smyslu a v angličtině se to jmenuje Come Away With Me. A pochopitelně jde o píseň. To album je stejnojmené. Rozhodla jsem se si vyhledat text a je to dost zajímavé. Řekla bych, že Scott chtěl skutečně utéct do Mexika a chtěl se stavit za Amber a přesvědčit ji, aby utekla s ním. No a možná by se jí poté za nějakou dobu zbavil. Ale to už zacházím moc daleko. Ale mnozí se domnívají, že ji skutečně zabít chtěl. Buď zastřelit tou pistolí, nebo otrávit prášky na spaní. Každopádně nejspíše za ní plánoval jet a proto měl tu mapu. Možná se tam chtěl aspoň na chvíli zdržet a to by mohla vysvětlovat třeba tu Viagru. Možná. No, pojďme si ukázat ten text. Našla jsem ho na stránce karaoketexty.cz a teď to můžete vidět na obrazovce. Text v překladu zní takto. Pojď se mnou v noci pryč, pojď se mnou pryč a já ti složím píseň. Pojď se mnou na autobus. Pojď tam, kde nás nemohou pokoušet svými lži. Přej si kráčet s tebou za oblačného dne v polích, kde žlutá tráva roste až ke kolenům. Nechci zkusit jít se mnou. Pojď se mnou pryč, budem se líbat na vrcholku hor. Pojď se mnou pryč a nikdy tě nepřestanu milovat. Chci se probudit s deštěm padajícím na plechovou střechu Zatímco mě budeš držet v náručí. Takže vše, o co tě žádám, je, abys šel nebo šla se mnou pryč do noci. Pojď se mnou. To bylo opravdu vyčerpávající. Z toho podle mě klidně můžeme soudit, že Scott chtěl utéct i s Amber. Dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Mně to tak prostě přijde. Nevím, jestli je to teorie, o které se už někdo někdy bavil nebo ne, takže budu ráda, pokud mi dáte vidět váš názor. Ještě předtím, než ukončíme povídání ohledně Scottova možného útěku do Mexika, vám chci ještě něco ukázat. Proč si Scott zvolil zrovna tuto lokaci? Proč jel ten den hrát s rodinou golf na toto hřiště? Jak vidíte, vzdálenost mezi golfovým hřištěm Torrey Pines a hranicemi Mexika je malá. Jde o nějakých 41 minut cesty. A až tady nahoře můžete vidět město Modestou. Každopádně ano, je možné, že toto místo bylo zvoleno, aby měla rodina klid od novinářů. Možná doufali, že když je to od Modesta trochu dál, nebudou tam žádní novináři a známí, kteří by na ně házeli ošklivé pohledy. Scott po svém zatčení uvedl, že nemá peníze na právníka, a tak mu stát jednoho přidělil. 21. dubna 2003 byl Scott obviněn z dvojnásobné plánované vraždy. Krátce na to, 2. května 2003, začal skota zastupovat Mark Gergoes. Mark předtím několikrát vystoupil v různých televizních pořadech, kde o případu mluvil. A nakonec se rozhodl skota zastupovat. Asi to pro něj byla určitá výzva. Jen tak někdo by ten případ nevzal. Mark je mimochodem velmi úspěšným právním zástupcem. Mezi jeho klienty patří slavné osobnosti, Zastupoval například Robert C. Downeyho juniora, Chrise Browna, Michaela Jacksona a další. 1. června 2004 začalo soudní řízení. Obžaloba tvrdila, že Scott Lys zavraždil už 23. prosince 2002 a ráno 24. prosince ji tělo hodil do San Franciského zálivu. Obhajoba oporovala, že Scottovo divné a chladné chování ještě nesvědčí o tom, že je vrah. Skotův advokát tvrdil, že má k dispozici lékařské důkazy, které prokazují, že se dítě narodilo po lejsněném údajném zmizení. Takže poté by teorie obžalobců nemohla být pravdivá. Když však byli předvolení lidé a různí experti, kteří toto měli potvrdit, kteří o tomto měli mluvit, nedopadlo to dobře a tento argument nikdo nebral vážně. Pojďme si teď tedy zopakovat, jaké důkazy každá ta strana měla, a jak se dospělo k verdiktu. Scott zprvu tvrdil, že jel 24. prosince na golf. Až později přiznal, že jel rybařit. To je první problém. O tom jsme si už vše řekli. Scott si koupil rybářský lístek na určité datum předem, i když tvrdil, že se rozhodl až onoho dne kvůli počasí. Narazila jsem na úryvek ze v výslechu, kde Scott mluví o tomto svém rozhodnutí. Říká, že šlo o rozhodnutí, které učinil až onoho 24. prosince 2002. Úryvek najdete na mém Patreonu, kam občas nahrávám verzi videa s bonusovým obsahem. Říkala jsem si, že je možné, že se naplánoval oboje a chtěl se rozhodnout až podle počasí toho 24. Je to ale jenom moje domněnka. Na tom celém nesedí mnohem víc věcí, už jen to, že některým přátelům vloženě tvrdil, že na tom golfu byl, tak to je podle mě dostačující argument k potvrzení toho, že je něco špatně. Prostě lhal. Hlavně je potřeba myslet na to, že se Scott um, to rybaření v přístavu Berkeley snažil použít jako alibi. Pro něj to byl důkaz, že nemohl udělat nic svojí manželce, která zmizela v modestu přivenčení psa. Nakonec se ale našlo Lejsinino a Conorovo tělo velmi blízko místu, kde rybařil, takže mu to Alibi spíše dost uškodilo. Dále si možná pamatujete to, že Scott tvrdil, že se Lejsi 24. prosince ráno dívala na pořad Marty Stewart, která v jednu chvíli říkala něco o sušenkách a o sněhových pusinkách. Už jsme si řekli, že opravdu mluvila o sušenkách ale prý vůbec nepadlo nic o sněhových pusinkách. Nechci zde znovu vyjmenovávat úplně všechny nesrovnalosti, které jsme si už řekli, takže se zaměřím na to, co ještě řečeno nebylo. Lejsnino tělo bylo nalezeno oblečené v kalhotech, které podle Amy byly identické s těmi, které Leisy měla na sobě 23. prosince v kadeřnickém salonu. To by prý poukazovalo na to, že Scott Leisy skutečně zabil již 23. Teď však zmíním další velmi důležitou věc. Modlila jsem se, abych na tohle nezapomněla, chtěla jsem to nechat až na konec. Ve skotově loďce se našly staré zrezavělé kleště, ve kterých se nacházely vlasy. Tyto vlasy byly testované a jelikož chyběl kořínek, nebylo možné spolehlivě na základě DNA potvrdit, že šlo o vlasy náležející Lacy. Byl proveden pouze výzkum na základě struktury a vzhledu vlasu a bylo potvrzeno, že jde o vlas konzistentní s vlasy Lacey Peterson. Tento důkaz tedy nelze brát příliš vážně, ale je potřeba ho zmínit. Dále vyšetřovatelé vzali policejní psy a prohledávali s nimi přístav Berkeley. No a psy vycítili Lacey pach na parkovišti a také u mola, kde Scott údajně táhl svoji loď k vodě. Nebo prostě šlo o místo, odkud vyplul. Skotovi obhájci se tyto nálezy psů snažili zdiskreditovat tím, že tvrdili, že psy na místě vycítili Skota a ne Lacey, protože psovodi dali psům očuchat lejsniny sluneční brýle a na těch měl být pach, který psy měli hledat. Ale Skotovi obhájci tvrdí, že na brýlích byl přítomen i skotův pach, protože si to ráno bral klíčky od auta z lejsniny kabelky. Takže ti psi v podstatě upozornili na skotův pach a ne na lejsinin. Um, nevím, upřímně nevím, co si o tom myslet. přijde mi to jako něco smyšleného a myslím si, že ti psi skutečně upozornili na lejsinin pach. Ale onen psovod stanul před soudem a byla mu položena otázka, zda se před poskytnutím brýlí psům Skota zeptal, zda na nich nemůže být i jeho pach. Prostě se toho psovoda ptali, zda se ujistil, že jde o věc, na které je pouze Pach leisy A psovod potvrdil, že se neujistil. Takže tak. Kadáver psy byli dovedeni i do Skotova skladu, toho, kde loď uchovával. A psi tam prý dvakrát výrazně označili prostory koupelny v zadní části skladovací jednotky. Poté se přesunuli k lodi, ale tam prý vůbec výrazně nespozornili. Psovod však tvrdil, že na psech viděl jistý zájem o to místo, ale nejspíše byly pomatení výrazným zápachem ředidel a chemikálií a hnojiv, které Scott v tom skladu měl. Jestli si pamatujete, tak on sám tvrdil, že ten pach byl tak výrazný, že si raději vždy i hned pral oblečení po příchodu domů ze skladu, prý aby Lejsi nebylo špatně. Takže ten zápach chemikálií opravdu musel být výrazný. Nejdůležitějším poznatkem psů je ale to, co vám řeknu teď. Nikde v žádných videích jsem se s touto informací nesetkala. Nikdo o tom prostě nemluví. Ale u soudu bylo jasně řečeno, že kadávr psy, tedy psy vycvičení na rozpoznávání pachu mrtvých těl, upozornili na místo na Skotově a lysině zahradě. Konkrétně šlo o místo, kde byly tyto tři věci lechovka nějakého hnojiva, modrá plachta, modrá plachta a sekačka na trávu. Jeden ten kadáver pes na toto místo upozornil opakovaně, celkem třikrát. A asi víte, kam tím mířím. 24. prosince před odjezdem do skladu a do přístavu byl Scott viděn, jak do svého auta skládá několik větších věcí zabalených do modré plachty. Uvedl, že šlo o slunečníky, které chtěl uskladnit přes zimu. Už jsme si řekli, že v místě, kde žije, je velké teplo i přes zimu a nikdo takové věci neuskladňuje a nikdo takové věci pro převoz individuálně nebalí do modré plachty. Nebo nevím, kdo by se s tím páral. No a Scott ty slunečníky potom zapomněl v tom skladu vyložit z auta a znovu si je přivezl domů. Prostě mu zůstali v autě. Přijel tam s nimi a potom s nimi zase odjel. Takže si s tím dal tolik práce a potom na ně zapomněl. Ale ano, toto jsme detailněji rozebrali už v předchozích videích. Prostě jde o to, že kadávr pes upozornil na místo, kde ležela ta modrá plachta. A proto se mnozí domnívají, že Scott do té plachty skutečně zamotal lejsinino tělo. A zamotal do ní tedy do jiných kusů i ty slunečníky. A potom to všechno naložil do auta a udělal to proto, aby mohl říct, že šlo pouze o slunečníky, kdyby se někdo podivoval nad tím, co tak velkého vezl. A ano, v těch místech u plachty byla i plechovka s hnojivem, ale to prý nejspíš nebylo to, na co pes upozornil, protože Scott měl hnojivo i na jiných místech, která psi bez povšimnutí přešly. V průběhu stříhání videa mi došlo, že jsem zapomněla zmínit něco velmi důležitého. V té kůlně na zahradě se našla i ještě jiná plachta, taková béžovo šedá plachta. Našla se tam 27. prosince, detektivové však poznamenali, že ji 24. prosince viděli ve Skotově pickupu, tedy v tom autě, se kterým jel do přístavu Berkeley i do svého skladu. Plachtu můžete vidět na přiložené fotografii. Všimněte si, že je plachta přehozená přes plot. Vyšetřovatelé ji takto přehodili, aby uschnula a vyčuchnula. Byla prý úplně nasáknutá benzínem. U soudu bylo řečeno, že je možné, že Scott Lysino tělo nejdříve zabalil do této plachty, že tato plachta někdy v minulosti mohla přijít do kontaktu s lysněnými ostatky. Státní zástupci zdůraznili, že benzín spolehlivě kryje jakékoliv pachy a znehodnocuje stopy krve a tedy i DNA. Takže je možné, že Scott chtěl tento kus plachty zbavit DNA a pachu a proto ji snad vyloženě namočil do benzínu. Ta plachta byla opravdu mokrá. A teď se přesuňme k tomu, jak Lacey nejspíše zemřela. Už bylo řečeno, že pitva ničemu nenapověděla. Vyšetřovatelé se však domnívají, že Lacey mohla být uškrcená ve spánku. Nedá se to dokázat, protože se našlo jen to torzo bez hlavy a krku. Ale absence krve u z nových doma i kdekoliv jinde by nasvědčovala nějakému takovému způsobu úmrtí. Mně napadlo ještě něco. Scott byl podle všeho dobře obeznámený z prášky na spaní. Víme, že se u něj v autě našlo 200 tablet. Takže si říkám, jestli nemohl, jestli nemohl nějak podat větší dávku léku na spaní Lacy a poté ji uškrtit. Ale je to opět jen moje domněnka. Čistá spekulace. Takže teď máme z cesty tu vraždu samotnou i zbavení se těla. Ještě jsme však úplně nerozebrali, kdy Scott Lacey zavraždil. A zde je to poměrně jednoduché. Bylo to kdykoliv potom, co oba přišli domů ze salonu, kde byli za Amy. Mohlo to být už pozdě večer, v noci, ale i ráno. Předpokládám, že to bylo spíše v průběhu noci nebo velmi brzo ráno. Předpokládá se tedy, že Scott Lacinino tělo vzal na loď a hodil ho do vody někde v okolí Brooks Island. No a proč se tak dlouho tělo nenašlo i přesto, že po něm potápěči v San Franciském zálivu pátrali. A proč se vyplavilo jenom to torzo? Zde opět můžete vidět obrázek toho, co se z na těla našlo. Vyplavila se pouze ta vnitřní část. Chyběly hlava, v podstatě i krk, ruce od loktů dolů a jedna noha od kolena dolů a druhá od kotníku dolů. Vyšetřovatelé jsou toho názoru, že ty chybějící části nebyly uříznuté. Vůbec to tak prý nevypadá a dospělo se k závěru, že Scott k těm částem těla přivázal kotvy, které dlouho držely tělo pod vodou a proto se nevyplavilo. Vyšetřovatelé si to pochopitelně nevycucali z prstu. S tímto závěrem přišli proto, protože ve Scottově skladu na dřevěné části přívěsu, na kterém skladoval loď, našli cement v takových kruhovitých otiscích. Můžete to vidět na přiložené fotografii. Poblíž byly i větší palice, smetáček a lopatka a ty byly též celé od cementu. Ty kruhovité obtisky můžete vidět vždy tady, tady a třeba i tady. Opravdu to vypadá, jako by tam někdo položil něco ve tvaru kruhu. Vyšetřovatelé tam tedy zkusili postavit po domácku vyrobenou kotvu, kterou našli. Můžete to vidět na obrázku. Zkrátka to vypadá, jako by na tom dřevěném přívěsu Scott vezl nebo aspoň nějakou chvíli skladoval nějaké věci vyrobené z cementu. Těmi věcmi mělo být pět po domácku vyrobených kotev. Našla jsem video na YouTube, které ukazuje, jak si doma můžete vyrobit menší kotvu. A je to úplně primitivní. Stačí mít větší plechovou nádobu, třeba od barvy. Namícháte si beton, který do nádoby nalijete a úchyt té nádoby použijete jako úchyt pro kotvu poté den počkáte a máte kotvu. Zvládla bych to snad i já. Takže ano, Scott jistě tyto betonové kotvy vyrobil. Bylo potvrzeno, že si nedávno předtím zakoupil 40 kilo cementu. A když se ho na toto všechno policisté zeptali, potvrdil, že kotvu skutečně vyrobil, ale prý jen jednu. Policisté ji našli, ale vážila pouhopouhá 4 kg. Tuším, že vážila jen něco málo přes 3,5 kg tak na co byl použitý zbylý cement, když Scott vypotřeboval celé 40-kilové balení. On sám tvrdí, že cement použil na různé práce na domě. Na Patreonu najdete bonusový obsah k tomuto videu a je tam pro vás krátký úryvek z interview, ve kterém se ho na cement ptá reportérka a Scott je tím docela iritovaný a působí na mě trochu arrogantně. Scott později upřesnil, že zakoupeným cementem vyplnil díry v příjezdové cestě domu. Cement použitý na pospravování cesty byl testovaný a překvapivým závěrem bylo to, že se nejedná o ten stejný cement, který si Scott zakoupil krátce před zmizením jeho ženy a ze kterého vyrobil jednu tu nalezenou kotvu. Na co tedy Scott použil ten zbylý cement? Dělalo to nějakých těch 35 kg. Někteří se pozastavují i nad tím, proč by Scott vyráběl jen jednu, ani ne čtyřkilovou kotvu, která by jeho loď v žádném případě nedokázala udržet na místě. To by nasvědčovalo tomu, že Scott onoho 24. prosince nejspíš ani nikde nezakotvil, aby rybařil. Neměl čím. 3,5 a kila by na místě neudržela jeho loď, natož loď a jeho váhu dohromady. Připomínám, že 7. prosince si Scott na internetu začal prohlížet inzeráty týkající se prodeje lodi. A v ten stejný den mu dala jedna jeho kamarádka ultimátum, že musí Ember říct, že má manželku, jinak jí to řekne ta kamarádka sama. Následujícího dne Scott na internetu strávil chvilku tím, že se díval na počasí a vodní proudy v oblasti Brooks Island. O tom všem jsme si již řekli, ale. Chtěla jsem to připomenout. Scottovi obhájci tvrdí, že Scott na mapě na okolí Brooks Island najel jen na asi 30 sekund a za tu chvíli nemohl zjistit všechny informace, které by potřeboval, aby se ujistil, že se no tělo odplaví do moře a ne na břeh. Mnozí však nesouhlasí a tvrdí, že to za tu dobu Scott stihnout klidně mohl. Kdo ví? Šokujícím obratem v případu bylo předvolání svědka, který tvrdil, že viděl Lacey společně se Scottem před jejich skladem, před tím, kde byla uložena ta loď. Svědek tvrdil, že tam pár viděl buď 23. nebo 22. prosince. Nevíme, zda se dá tomu svědkovi věřit, ale pravděpodobně ano, protože s tím člověkem mluvili i detektivové, Jedním z hlavních detektivů byl muž jménem Ellen Brookini, který uvedl, že s tímto světkem mluvil, ale žádné informace o něm nezapsal do zprávy. Obžaloba toto jednání vysvětlila tak, že chtěl detektiv tento důkaz skrýt, aby Skota dostal za mříže. Nejspíše to tak ale nebylo, protože Brookini uvedl, že jeho spolupracovník, který jiný detektiv, v soudu poskytl nahrávku rozhovoru s tímto světkem, takže žádné důkazy zamlčeny nebyly. V jeho zprávě to sice nebylo, ale nemuselo to tam být, pokud tento důkaz předložil jeho kolega. No a co by to tedy znamenalo? Znamenalo by to, že Lacey o lodi věděla, ale pokud tam byla až 23. prosince 2002, tak někteří tvrdí, že ji Scott klidně mohl zabít tam. No a pokud tam byla až 23. prosince 2002 a Scott ji té noci zabil až doma, opravdu nemusela nikomu stihnout říct, že tu loď koupili. Obhájci se tímto snažili dokázat, že Scott loď netajil. Lacey o ní věděla a koupila ji prý dokonce spolu se Scottem a plánovali ji darovat jejímu nevlastnímu otci Ronovi. Ten však údajně už jednu loď měl a sloužila mu dobře. Nešlo o žádnou starou loď, takže on sám tvrdí, že by byla hloupost mu dávat nějakou další loďku. Takže vemte si z toho, co chcete a učiníte si vlastní závěr. Já si myslím, že to pořád byla poměrně tajná loď, protože Scott prostě nechtěl uvést, že byl rybařit a chtěl, aby si lidé mysleli, že šel na golf. Dále se u soudu hojně rozebíralo i to, že Scott prodal vůz své zmizelé manželky, ale řekli jsme si, že to mohlo mít důvod. Co jsme si ale neřekli je, že prodal i nějaké její hodinky. On se hájil tím, že je prodal, protože jí neseděli, takže to bylo jedno. A to bych ještě pochopila, ale měsíc po zmizení Lacey Scott přemýšlel nad tím, že prodá jejich společný dům a z pokojičku pokojíčku si udělal v podstatě garáž. Skladovací místnost. Skladoval tam věci, které neměl kam dát. Udělal z toho jakousi komoru. Nesnažil se ani trošku zachovat si nějaké vzpomínky. A nejen to. Pokud bylej si nezabil, tak by přece doufal, že se jak ona, tak jeho syn najdou a chtěl by, aby měl Connor připravený pokojíček. To, že pokoj v podstatě zrušil a skladoval tam hrambádí, může značit to, že věděl, že se jeho syn nikdy nevrátí domů a nebude pokojíček potřebovat. Teď se přesuneme k asi nejdůležitějšímu tématu soudu. Tím byla skotová milenka Amber Fry. Ta totiž podle mnohých asi nejvíce ovlivnila konečný verdikt. Amber totiž odhalila informace, o kterých jsem vám ještě neřekla. Zatímco lejsiněných věcí se Scott zbavoval, pro Amber kupoval dárky. V den, kdy Scott dostal od kamarádky ultimátum a dozvěděl se, že musí Amber o lejsi říct, tak v ten den na internetu projížděl Um, ty inzeráty týkající se prodeje lodi. A v tento stejný den se na internetu díval i dárcích pro Embr. U soudu byl odhalen e-mail týkající se odeslání daru. Položka nesla název Hvězdné divadlo. Výrobce výrobek popisuje jako domácí planetárium, které vám na strop promítne světlo ve tvaru hvězd a planet. Embr u soudu uvedla něco, co je pro mě velmi zásadní informací. Řekla že jí Scott 23. prosince řekl, že chce, aby se s ním setkala s doktorem, se kterým by probrali Scottovu vasektomii. Takže on 23. prosince Amber zavolal s tím, že už najisto plánoval svoji vasektomii. A v ten stejný den byla jeho těhotná manželka spatřena naposledy. Pro ty z vás, co neví, co vasektomie je, tak jde o chirurgický zákrok, při kterém dochází k přerušení chámovodu muže za účelem jeho sterilizace. Jedná se o jednu z forem mužské antikoncepce. Mnozí mají za to, že jde o nevratný proces, ale není to tak úplně pravda. Navrácení plodnosti je velmi komplikované a její úspěšnost se pohybuje jen okolo 50 až 70 Přerušené chámovody jsou totiž už zdeformované a stenčené, proto tuto proceduru opravdu volí především muži, kteří už potom žádné děti mít nechtějí. Pokud by Scott zákrok podstoupil, znamenalo by to, že by pravděpodobně nikdy neměl žádného potomka. A vzhledem k tomu, že mu zmizela těhotná manželka, se celá tato záležitost spojuje se Scottovým motivem. Amber u soudu uvedla i to, že netušila, že její kamarádka, Sean Sibley, dala Scottovi nějaké ultimátum. Prý si myslela, že jí Scott o Lacey a jejím zmizení řekl z jiných důvodů. Sean Sibley na Scotta velmi tlačila a podle obžaloby právě toto ultimátum zhmotnilo Scottovi vražedné plány. A možná jsem v předešlých dílech o Seaně mluvila jako o muži, za což se omlouvám, ale je to velmi neobvyklé jméno pro ženu, většinou to bývá Sean a ne Sean, pokud jde o ženu, takže se omlouvám za tuto chybu. Byla to žena. Mimochodem ten telefonát, ve kterém Scott Amber odhalil částečnou pravdu o tom, co se děje a kde ve skutečnosti žije a kdo je jeho žena a podobně, tak ten telefonát Scott začal tím, že řekl, že jí musí něco říct, ale že už možná mluvila se Seanou a ta jí to možná řekla. A Amber mu odpověděla, že jí Seana nevolala, a co by jí měla říct. A potom ji Scott začal vysvětlovat, že je ženatý a tak dále. Samozřejmě, že soud nejvíce zaujala skutečnost, že Scott Amber už na začátku prosince řekl, že ztratil svoji ženu a že to budou první Vánoce bez ní. Scottův obhajce tvrdil, že tuto lež Scott nevymyslel kvůli vraždě. Opravdu to prý nevymyslel kvůli tomu, že plánoval Lacey zabít. Tuto lež prý prvně řekl Šóně, abychom to celé uvedli na pravou míru, tak se do toho musíme ponořit trochu detailněji. Vezmeme to hopem. Už 6. prosince Shona večeřila se svými přáteli, když v tom jeden z nich začal mluvit o Scottovi a z konverzace vyplynulo, že je ženatý. Shona se zhrozila a zavolala Scottovi a řekla mu, že o své manželce má urychleně říct Amber, jinak to udělá ona sama. On ji zanedlouho zatelefonoval zpátky a jelikož prý zazmatkoval a byl zahnán do kouta, řekl jí, že to není tak, jak si myslí. Byl ženatý, ale už není. O svoji ženu totiž přišel a řekl, že ji ztratil. Šona řekla, že OK, ale musí to i tak Amber do pondělí říct. I tyto informace by prý měla vědět. No, takže obhájci tvrdili, že tato lež nevznikla až později, ale v ten moment, kdy se Scott potřeboval vymluvit z té situace. Pokud chcete slyšet můj názor, tak toto podle mě na věci nic nemění. Scott pořád řekl, že o svoji ženu přišel a následujícího dne koupil tu loď a udělal všechny ty další podezřelé věci. Myslím, že ho ta vražda klidně mohla napadnout už v ten moment, kdy volal Šoně. Prostě a jednoduše nevím, jestli toto nutně maže to podezření. Navíc pokud si pamatujete, tak Scott nebyl schopen Ember odpovědět, když se ho ptala, proč jí to říkal. Nechápala, jak jeho žena mohla zmizet pár týdnů po tom, co jí řekl, že svoji ženu ztratil a bude slavit první svátky bez ní. Proč jí Scott neřekl něco jako, víš, řekl jsem to proto, protože mě šela zahnala do kouta a chtěl jsem mi přesvědčit o tom, že už ženatý nejsem. A tobě jsem potom řekl to stejné, aby moje lži seděly a dávalo to smysl, kdyby se tě na to ptala. Toto všechno klidně Scott v tom telefonátu mohl říct, ale neudělal to. A pořád jen opakoval, jak moc si Amber zaslouží vysvětlení, ale oni to prostě vysvětlit nemůže, protože jich chce ochránit. Podle mě s celou tou věcí přišli Scottovi právníci, protože to je jejich práce. Chtěli jednoduše změrnit dopad těch jeho slov o tom, že ztratil manželku a napadlo je tohle. Kdyby to byla pravda, tak si myslím, že to Scott Amber řekl, když na něj tak tlačila, protože bylo vidět, že se opravdu moc snažil s nějakou výmluvou přijít. Muselo se mu vyloženě kouřit od hlavy, ale nic nevymyslel a ten telefonát je podle mě opravdu zajímavý a poukazuje na jeho vinu. Protože on ten svůj výlev vůbec nedokázal vysvětlit. Mimochodem ten telefonát najdete na mém Patreonu v bonusové verzi druhé části tohoto příběhu. Odkaz bude v popisku videa a možná i v komentářích. Dále u soudu přišla řeč i na další skotové milenky. Během svého manželství totiž měl ještě minimálně dvě další milenky, kromě Amber. Pravděpodobně jich mohlo být víc, ale jen tyto dvě se přihlásily policii. S oběma Scott udržoval vztah ještě na univerzitě a jedna z nich se o Scottově manželce Lacey dozvěděla až na promoci, když Skota viděla na pódiu, kde si k sobě zavolal ženu, kterou publiku představil jako svoji manželku. Právě tato celá část soudního řízení byla asi nejdůležitější. Část, kdy se probíral Skotův poměr s Amber a kdy se přehrávaly jejich telefonáty. Porota měla možnost poslechnout si Scottovi lži to, jak své milence tvrdil, že zažívá nádherné chvíle v Paříži a přitom byl napětním setkání na oslavu života své zmizelé těhotné manželky. Scottův obhájce se snažil prosadit teorii, že Lacey unesl a zavraždil satanistický kult. V oblasti Modesta totiž v té době sídlilo mnoho satanistických sekt. Nebo spíše sekt, které o sobě tvrdili, že jsou satanisté, protože pro každého toto znamená něco trochu jiného. A já nemám v plánu zde rozebírat, co to satanismus ve skutečnosti je, takže tomu e, v tomto videu budu říkat satanismus, ale ve skutečnosti to tomu může být docela dost vzdálené. Každopádně Skutův obhájce předložil fotografie, na kterých podle něj byly k vidění satanistické grafity nasprejované nedaleko od místa, kde se našla těla Lacey a Konra. Šlo prý o grafity, na kterých byla znázorněna žena bez končetin. A dítě s pupeční šňůrou ve vodě. A toto mělo poukazovat na to, že se k jejich vraždě hlásili satanisté, nebo hm, že se zhlukovali v těch místech a jednalo se o rituální vraždu. Případ Lacey Peterson se v té době hojně rozebíral v televizi. Například i v talk show Larryho Kinga, kde Larry a reporter NBC Dan Abrams probírali podobnosti mezi případem Petersonu. A případem, který se stal v Kolorádu ve městě Slída. Šlo o něco, co můžete znát pod pojmem Salický masakr. Ten se stal na rohu ulice Mason Avenue a Elm Street. Případ Slída skončil třemi obžalovanými v celé smrti a dalšími dvěma doživotními tresty. Jeden přeživší útoku a dva bývalí členové kultu, kteří se na vraždách nepodíleli, se nechali slyšet, že případy mohou být propojeny. Mnozí vyšetřovatelé, kteří na případu Salida pracovali, se však těmto tvrzením vloženě vysmívali a tvrdili, že jde o naprostou snůžku nesmyslů, které si Scottovi obhájci vymysleli, aby ho vysekali z problémů. Nevěděli, na koho to hodit a tak vytáhli nejznámější případ, který se v oblasti stal a chtěli oba případy propojit. Porota této verzi neuvěřila. Měli za to že Scott zabil svoji těhotnou manželku a tedy i nenarozeného syna z toho důvodu, že chtěl začít žít nový život. Možná se svou milenkou Amber Fry, možná bez ní. Prostě chtěl uniknout práci, která ho prý nebavila, nechtěl řešit starosti a výdaje spojené s dítětem a nechtěl už být ženatý a řešit výdaje spojené s rozvodem. Chtěl si nechat udělat vasektomii a toužil po svobodném životě. Jelikož byl narcista, rozvod nepřipadal v úvahu. Své problémy tak vyřešil vraždou. V roce 2005 byl Scott uznán vinným a dostal trest smrti. Byla zvolena poprava smrtící injekcí. Scott se ale odvolal a 24. srpna roku 2020, tedy minulý rok, mu byl trest smrti zrušený. Rozsudek je ale stále stejný. Scott je pořád považovaný za vinného z dvojnásobné vraždy. No a asi vás zajímá, proč se Scott odvolal a jak to, že nakonec dostal jen do životí. Mělo se za to, že novináři a televize, prostě média, ovlivnila porotu. Případ byl tak známý, že mu nešlo uniknout. Psalo se o tom všude a členové poroty tím prý mohli být ovlivnění. Mohli jít do soudní síně s tím, že ví, jak to dopadne, že ví, jaký verdikt pro obviněného chtějí. Prostě už před zahájením řízení byli zaujatí a přesvědčení o vině obviněného. A tak by to být nemělo. Bohužel v tomto případě tomu tak pravděpodobně skutečně bylo. Sharon, lejsnina matka, přišla o své dítě i o vnouče, které nikdy nepoznala. Je si jistá, že za vším stojí skot. Uvedla, že nikdy, prý ani jednou, neřekl něco jako, pane bože, kde je Lacey. Prostě nepanikařil, a nezajímal se o to, kde je. Sharon se nechala slyšet, že nikdy nic nezahojí tu bolest, kterou cítí, nikdy už neuvidí svoji dceru a nikdy se nepochová svého vnoučka. Moc jí trápí i to, že si nedostala možnost pochovat si své vlastní miminko. Sharon prý stále zažívá dny, kdy kvůli smutku ani nevyleze z postele a prospí celý den. Scott Peterson mnohým způsobil neskutečnou bolest, a za to si zaslouží už nikdy nebýt na svobodě. Mluvím tak, jak mluvím, protože věřím, že je vinen. Respektuji však i ostatní názory. Každý máme právo na to mít svůj vlastní názor. A proto vás moc prosím, abyste psali veškeré komentáře s respektem. Tímto ukončíme tuto třetí a poslední část příběhu. Moc vám všem děkuji za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte mu prosím like. A pokud se těšíte na další podobná videa, určitě dejte tomuto kanálu odběr a zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tlačítka odebírat. Pokud se chcete s předstihem dozvědět o tématu a čase vydání dalších krimi příběhů, můžete mě sledovat na Instagramu krimi.příběhy, kde o tomto všem předem informuji. Odkaz najdete v popisku. Na závěr bych chtěla hrozně moc poděkovat mým patronům, kterými jsou Aťka, Mária, Haka, Trdlo, Markéta, Zuzka, Kuba, Kateřina, Andrea, Martin, Diana, Michála, Antonie, Jana, Petra, Dagmara, Jitka, Kate von Hell, Klára, Kateřina, Mirka, Štěpánka, Michaela, Janka, Anička a Lukáš. Děkuji i dalším, jejíž jména jsou k vidění na obrazovce a těm, kteří si přejí zůstat anonymní všem, úplně všem vám ještě jednou moc, moc děkuji za zhlédnutí, moc si toho vážím a přeji vám krásný zbytek dne a budu se na vás těšit zase příště.